krásný energický den. Dnes to bude o testování elektromobilu pro potřeby města. Lukáši, to bylo tvoje první setkání s elektromobilem? No, moje první setkání s elektromobilem bylo den před Štědrým dnem, kdy jsem měl možnost řídit Kiu tohle to bylo takové, řekněme, první delší seznamování s elektromobilem. No a co na to říkáš? Čím běžně jezdíš? Doma máme Kamika a jinak já jsem teda odkojený dodávkář od divadelních dob. To byla taková jako nutnost mít možnost převážet nějaký větší ansábl a nějak tak jako i z hlediska uživatelského mám prostě rád velký auto, takže Volkswagen, nejdřív transportér, teď Caravella. Takže vždycky jsi řadil, jo? Vždycky jsem si řadil a měl jsem tendenci samozřejmě i v prvních momentech používání elektroauta zaměstnávat tu pravou ruku, ale nevím, myslím si, že jako v průběhu řádově hodin si člověk odvykne. A jaký jsou ty první dojmy? Teda vlastně teďka jsi se s tím elektromobilem zžíval zhruba 14 dní? Tak já musím říct, že skrze pozitivní. Mně se to auto vzhledem k tomu, jaký má tichý provoz, plynulej provoz, jakým způsobem to reaguje, jo, dynamika, takže já se v elektromobilu cítím velice dobře. Musím říct, že když je tady zapnutý Bčko, konkrétně tady v tomhletom autě, tak se cítím i bezpečněji než v klasickém konvenčním autě. Čím to můžeš popsat divákům? To Bčko je vlastně silnější rekuperace. Ano, silnější rekuperace má vlastně brzdný efekt, takže asi možná uvedu to na příkladu motorky. Mám řadový čtyřválec, na kterém když člověk ubere plyn i ve velké rychlosti, tak samozřejmě cítí to zpomalení a stejně takový efekt má i to ubrání plynu v elektroautě. Když se začne teda dobíjet z té rychlosti, začne líp rekuperovat, líp brzdí a myslím si, že i pro ten městský provoz je to taková jako celkem šikovná věc. Čili tohle je zajímavý fenomen, že když se člověk lakne, tak už ten okamžik, když sundává tu nohu plynu, to auto začíná brzdit, aktivně brzdit, že? Už ještě pár, prostě ty půl vteřiny, než člověk, nebo milisekundy, než člověk šlápne na ten brzdový pedál, tak už to auto brzdí. Dá se říct, že já jsem zvyklý brzdit co nejméně, nebo aspoň mám pocit, že mám takový styl jízdy, takže pokud využívám tady tuhle tu funkci, tak brzdy téměř nepoužívám. Co říkáš na to ticho ve srovnání se spalovacím autem? No tak to je samozřejmě velmi příjemný bonus. To je to možná, přemýšlel jsem nad nevýhodou jedinou tady tohohle toho, tak samozřejmě pokud člověk nesleduje tachometr, tak může to trošku klamat v tom, že když je člověk zvyklý na klasický spalovací motor, tak ho slyší. Tady ta rychlost nějak tak jako prostě naskakuje na tachometru. Teď jsme zrovna v obci, že jo, měli bychom jet 50, jedeme 60. Podle toho zvuku to člověk nepozná, nebo řidič to nepozná. No. Já mám teda zkušenost, že to trvá tak 3 týdny, že si člověk zvykne na tu nižší úroveň toho hluku, protože ten aerodynamický hluk je, a pak si stejně jako si navykne na to, že jezdí pomalej. No. A určitě je taky potřeba uvědomovat si ten efekt vůči tomu vnějšímu okolí, takže když třeba přechází starší člověk přes silnici, tak je potřeba nějakým způsobem počítat s tím, že on vás, nebo to auto nevnímá, protože ho neslyší. Pokud ho jako vizuálně nezahlídne, nezaregistruje, tak je určitě nutno počítat tady s tímhletím. Lukáši, ty jsi místostarosta Rosic u Brna. Co dělá místostarosta? Když to velice zjednoduším, tak místostarosta je taková holka pro všechno, protože musí všechno vidět a všechno slyšet. Hodně toho zařídit. Je to určitě o tom, jakým způsobem to mají na kterém městském úřadu nebo na radnici nastaveno. My s paní starostkou máme rozdělené různé kompetence, tak aby tam byla nějaká zodpovědnost za věci, takže já mám na starosti třeba životní prostředí, záležitosti, které jsou spojené se zámkem, se základní školou, věci, které jsou vztažené na dopravu, na odpadové hospodářství. Ta škála je velice široká. Kultura asi ne? Tam to má paní kolegyně zrovna.
kulturní informační centrum. Takže asi ta, řekněme, různorodost v té práci je to, co mě zrovna na ní baví. A Rosice u Brna, teda název napovídá, ale přiblížíš trochu? Tak Rosice jsou 6,5tisícové město v jihozápadně, ležící západně od Brna asi 20 kilometrů. V takzvané Boskovické brázdě protíká jimi říčka Bobrava, nebo takový větší potok Bobrava. A teď momentálně jsou lépe dostupné po železnici než po silnici. Bude to trvat asi rok, než se to obrátí zase opačně. Rosice jsou velice příjemným místem pro bydlení. Tady velký tlak developerů na to, že by v Rosicích rádi stavěli, a myslím si, že i bydlení v Rosicích je velmi příjemné díky té blízkosti Brna. A myslím si, že poměrně dostačující infrastruktuře. Máme v Rosicích krásný zámek renesanční, kde to bylo zrovna třeba náplň dnešního dopoledne. Připravujeme prostory pro vznik nové vlastně prohlídkové expozice. Měla by to být expozice historických motocyklů. Takže s tou mobilitou to vlastně taky souvisí. Nepočítáme s tím, že tam bude vystavená nějaká elektromotorka. Nicméně uvažujeme o tom, že by to měla být expozice, která bude nějakým způsobem interaktivní a která třeba přiblíží těm návštěvníkům takové ty fyzikální záležitosti a učivo třeba šesté třídy vztahující se na rychlost, sílu, složení spalovacích motorů a tak dále. Když se vrátíme k vlastně autům, tak v rámci města a jeho nějakých jako přidružených organizací, tak tam máte kolik aut a jaké typy? Ten vozový park vlastně pro městský úřad a přidružené organizace, tak tam se můžeme bavit o řádově asi 30 vozidel. Až na jednu jedinou výjimku, jsou to všechno auta se spalovacími motory. Jediné elektroauto užitkové, které využívají naše technické služby, tak je taková malá multikára, vlastně takový malý valníček. A je to auto, které se převážně používá při úklidu odvozu věcí z odpadkových košů, úklidu kontejnerových stání. Takže je to auto, které v podstatě celodenně jezdí takzvaně kolem komína. A zrovna pro tady tenhle ten účel a pro tady tohleto použití toho městského provozu si myslím, že ten elektrický pohon je ideální. Dneska jsem se bavil s panem ředitelem technických služeb, zdali zvažují rozšíření, měli možnost vyzkoušet si i tady tohleto Berlingo a byli z něho nadšení. A pro využití jako dalších pracovních složek těch technických služeb, které působí vlastně z 90% na katastru města, tak ten elektromobil by byl velmi vítaným pomocníkem. Stejnou věc nebo podobnou věc teď řeší vlastně naše pečovatelská služba, která pracuje v rámci penzionu pro důchodce. Tam se paní ředitelka chystá ucházet o dotaci, která je určena přímo pro vlastně sociální služby, pečovatelské služby. Ta dotace je tam, řekl bych, velmi lákavá, protože se přispívá na koupi elektrovozidla až do výše 95%. Myslím si, že teď je akorát nejvyšší čas začít se na to chystat, protože u závěrky je tam tuším někdy koncem února. Vlastně u vás je zajímavé to, že vy zatím máte nakoupenou elektřinu nebo nasmlouvánou elektřinu za jako neuvěřitelné ceny, ne? Vy jste pod 2 koruny za silovou elektřinu. Máme do konce letošního kalendářního roku máme silovou elektřinu nakoupenou velice dobře. Nicméně i když se budeme bavit při jako přepočtu provozních nákladů, tak i za ty ceny vyšší, tak samozřejmě náklady na elektromobil, bavíme se o nějakých třetinových nebo čtvrtinových cenách toho, co zežere auto na naftu nebo na benzín. Co na elektromobil říkala městská policie? Protože to taky zvažuje, že jeden vůz obměnit? Pokud se bavíme o
nákupu elektromobilů nebo do vybavení vlastně těch městských složek elektroauty, tak je to věc, která hodně souvisí i s tím, že připravujeme energetickou koncepci. Nechali jsme prověřit 5 budov ve vlastnictví města, kde je nějaký potenciál k stavbě fotovoltaické elektrárny. A dá se říct v této souvislosti, tak jsme začali zvažovat i to, že bychom vybavili elektroautem strážníky městské policie, jelikož jejich rajón je nejen teda na katastru Rosic, ale v poměrně blízké vzdálenosti a auto používají nárazově. To znamená, že i v průběhu dne poměrně dlouhý čas parkuje v blízkosti jedné z těch budov, která byla vytipovaná jako vhodný objekt pro vybudování fotovoltaické elektrárny. Dalším případem, který vlastně souvisí tady s tím konstruktem pořídím si elektroauto, protože si můžu vyrábět vlastní elektřinu, tak je rozvážkové auto, které využívá vlastně naše vývařovna mateřské školky, která sídlí v dalším objektu městském, a to je mateřská škola v Husově čtvrti. A ten byl vytipován v podstatě jako ten úplně nejlepší objekt z hlediska spotřeby a výroby a té vyrovnané bilance. Takže že je vhodné tam umístit fotovoltaiku? Ano, protože spotřeba té budovy je stejná nebo téměř stejná nebo velice podobná tomu potenciálu, který může ta fotovoltaika vyrobit. Jinými slovy, v pracovní dny se tam prostě přes den spotřebovala dostatek energie, která by se vyráběla na výstřeši. Právě díky té kuchyni a ta kuchyň funguje vlastně a vaří pro cizí strávníky a zároveň zásobuje i prázdninový provoz. Takže tam je na rozdíl třeba od kuchyně základní školy, která v době, kdy sluníčko nejvíc svítí, to znamená ve 2 měsících prázdnin, v červenci a v srpnu, vlastně nefunguje. Takže tam, pokud se neuzákoní nějaké komunitní sdílení energie, což teda snad je v nějakém schvalovacím procesu, a pokud nebudeme mít možnost tu vlastní energii si posílat prostřednictvím sítě jako klasické distributorské mezi městskými objekty, tak zatím tenhle ten model vyrobím si a spotřebuji zrovna v souvislosti se základkou nemá moc význam zvažovat. Jaké výhody nebo nevýhody by konkrétně tenhle ten formát tady toho MPVčka, tohoto elektrického berlinga pro potřeby toho města mělo? Tak samozřejmě z hlediska prostornosti to auto je komfortní, protože má velký kufr. Strážníci městské policie z toho praktického hlediska auto využívají i k odchytu zatoulaných psů, takže tam jednak z hlediska přístupnosti do toho zavazadlového prostoru, z hlediska velikosti je to auto ideální. Stejně tak si myslím, že by ty parametry mohly být vhodné pro tu pečovatelskou službu. Protože dámy jezdí ke klientům, jezdí s nimi pracovat a mnohdy potřebují převést třeba chodítko nebo nějaké větší vybavení, které by se do klasického osobáku dostávalo horším způsobem. Městská policie třeba fungovala jako asistent při organizování setkání s jubilanty. Starší občané se přepravovali mezi radnicí a společenským sálem. Mít možnost vlastně nastoupit komfortně do nízkého prostorného auta, to je další plus, který Berlingo nabízí. Jo, že tady se dobře nasedá, že ta sedačka je výš a proto jsou tady jako hezky madla udělaný na všech 4 místech. No. Jediný zádrhel, kterýho jsem si všiml v souvislosti s tím autem, tak pokud bych si ho pořizoval domů jako rodinný vůz, tak nevím, jestli je to tím, že je takto zánovní, ale poměrně těžko jdou otevírat ty posuvné dveře. Takže když třeba řidič nabírá nějakého mladšího pasažéra, dítě, tak to s tím trochu zápasí. Ale jak říkám, netuším, jestli je to konstrukční vada, nebo možná spíš ještě tím, že to není vychozený, namazaný, takže to je jako jediný postřeh, který mám z hlediska těch negativ. Co říkáš na ten dojezd? Pokud budu uvažovat, že to auto má sloužit opravdu k nějakým službám v rámci města nebo nějakého menšího regionu, tak si myslím, že těch 200 km je úplně v pohodě.
Samozřejmě záleží to i na tom ročním období. To auto teďka testujeme, ten minulý týden byly i noci, kdy byly vlastně mrazy, bylo nějakých 7 stupňů pod nulou. Tam si myslím, že na té baterce byděnová, tak už je to taky poznat. Auto samozřejmě hlásí, že když si přepnete do režimu eko, tak nechce topit, nebo hlásí, že nebude topit. Takže předpokládám, že když se to auto využívá v normálním režimu a člověk tady chce mít nějakých 20 stupňů, ne 16, tak ta baterka taky dostává poměrně zabrat. Já si myslím, že pro tyhle ty účely je ten dojezd dostačující. No, protože to není auto, kterým by se jezdilo Brno-Praha, že jo, ob týden nebo něco, že tam v podstatě vaši strážníci do té Prahy jedou jednou za rok, že jo, kalibrovat radar. Je to tak a je to určitě o zvyku a pokud jakoby uvažujeme o tom pořízení toho vozidla, tak samozřejmě je to i o tom připravení těch podmínek. To znamená, pokud garážové stání, tak si tam nějakým způsobem nachystat možnost připojení. Případně v Rosicích můžeme využívat rychlonabíjecí stanici, která je před zámkem, takže zase navázat trošku ten provoz tady na tohleto. Ale to je zrovna taky jako jedna z věcí, pokud bych měl být odkázán pouze na tuhletu stanici, tak je to trošičku limitující a musí si člověk víc plánovat. Ty jsi vlastně nabíjel během, nebo jste nabíjeli během těch 14 dní kde? Nabíjeli jsme na té eoniácké rychlonabíječce před zámkem, nabíjeli jsme na jedné z eoniáckých nabíječek v Brně a vyzkoušeli jsme i čezáckou nabíječku na čerpačce vlastně D1 v Ostrovačicích. Jak se vlastně stalo, že 6,5 tisíce obyvatel, město, vlastně malé město, že má svoji rychlodobíjecí stanici a hned vedle hezky radnice? Já jsem si všimnul, když jsem vlastně nastoupil v minulém období na radnici v bilténu EONu, že se chystá nějaký projekt, kdy v České republice má vzniknout síť asi 130 tady těchto rychlodobíjecích stanic, takže pod článkem jsem si našel nějaký kontakt mailový, na který jsem napsal a v podstatě jsem se dotázal, jestli Rosice jsou pro ten výběr vhodným městem, vhodnou lokalitou nebo za jakých podmínek se můžeme ucházet o to postavení té rychlodobíjecí stanice. Bylo mi sděleno, že Rosice vzhledem k tomu, že jsou blízko D1, jsou lokalitou vhodnou. No a dostali jsme parametry, které nám měly být takovým vodítkem vlastně pro výběr toho místa, kde byla nutná nějaká vzdálenost od existující trafostanice. Nějakým způsobem to místo samozřejmě muselo být veřejně přístupné. Ideálně to mělo být místo na nějakém hotovém parkovišti, aby tam nevznikaly ještě další náklady pro budování těch parkovacích míst. No ale právě když jsme vytipovali tady tohleto místo, tak jsme se trošku zasekli na tom, že parkoviště sice bylo na městském, ale ta trasa pro připojení a místo, kde stojí ten stojan nabíjecí, tak bylo na pozemku, který jsme historicky dostali od státu, respektive od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. A ještě tam nedoběhla nějaká ta lhůta, kdy s tím pozemkem nesmíme nakládat, takže ho můžeme nějak komerčně využít nebo ho pronajmout. Takže celý ten proces vlastně trval zhruba 4 roky a byl to proces ani ne povolovací, ale víceméně my jsme si museli s tím státem vykomunikovat to, že tomu EONu tady tuhletu stavbu na tom bývalém státním pozemku dovolíme. Potom tam byl ještě zase nějaký další zádrhel z hlediska těch parametrů, protože EON nám nějaké parametry uvedl, pak zjistili, že by bylo s ohledem na vývoj těch technologií dobré ještě nějakým způsobem tu trafostanici posílit, takže se tam dělalo ještě nějaké další opatření ze strany EONu. No a zhruba, já si mě neber za slovo, ale za ty 4 roky vznikla ta dobíjecí stanice s 2 parkovacími místy. Lukáši, zmiňoval si teda pečovatelskou službu, kde to jako asi teď to nejvíc jako hoří, že jo, zažádat o tu dotaci a pak případně městskou policii. Tak je pravděpodobné, že byste letos už nějaké kroky směrem k elektromobilitě udělali? Určitě ano, o dotaci budeme žádat 100%, pokud tam nějakým způsobem dostaneme příslib, tak si myslím, že bychom neměli otálet a měli bychom vybrat vhodný auto a rovnou je objednat.
vůbec netuším, jaké jsou v současné době dodací lhuty, ale nedělám si iluze, že by to bylo nahned. No, myslel bych si, že to budou 3 měsíce až dlouho, no, až klidně rok, no, jak který elektromobil. No. A může se stát, že ho mají i skladem, to zase jako nelze vyloučit. Zrovna projíždíme Říčany, minulý týden jsem se bavil s panem starostou, tak v Říčanech už jsou o krok napřed, tady už mají objednané pro pečovatelskou službu 2 Hyundaie, takže tady to funguje a to je možná i pro mě signál toho, že to klapne i v těch Rosicích, že to snad bude nastavená dotace takovým způsobem, aby byla získatelná, ne, aby byla tak komplikovaná, že to něco nějakým způsobem zhatí. No a co se týče toho pořízení elektroauta pro městskou policii, tak tam si děláme nějaké rešerše, nějaké poptávky a nějakým způsobem to vyhodnotíme v momentě, kdy budeme mít jasno stran budování té fotovoltaické elektrárny na těch městských objektech. S tím souvisí i to auto pro vlastně tu školkovou kuchyň, to rozvážkové auto, které taky funguje v ideálním režimu, protože jezdí hodinu ráno, hodinu dopoledne, hodinu odpoledne a mezi tím vlastně ten čas stojí tam přímo vlastně u té budovy, kde by měla být ta fotovoltaika. Takže všechno mě to dává smysl a ta přidaná hodnota v tom, že je to auto, který při každém nastartování prostě nezasmrdí okolo sebe, má levnější provoz, v případě vlastní vyrobené energie samozřejmě ještě další přidanou hodnotu, že to, co si vyrobí, to si taky nějak smysluplně zužitkuje. Jedinou velkou neznámou a velkou otázkou je samozřejmě výdrž a kapacita těch baterek, protože pokud výrobce garantuje zatím 7 nebo 8 roků, tak to je ještě něco, co mě trošku nutí škrabat se na hlavě a říkat si, má to význam, vyplatí se to. No, já si myslím, že vy byste měli mít elektromobil a pokud ne elektromobil, tak zařízení jako wallbox, který zaručí, že se to nabíjí jenom do 80%, protože na ty vaše dojezdy po té obci a kolem to úplně stačí a tím pádem ta baterka bude téměř nesmrtelná. Jako ta vydrží pak 20 let, když to nebudete nabíjet každý den do 100%. To si myslím, že to je to, čemu je potřeba zabránit. Nenabíjet to každý den do 100%. Další kritérium, který jsem zapomněl možná zmínit v souvislosti s tou fotovoltaikou na té školce, a to je možná dotaz ode mě na tebe, existují auta, které fungují jako akumulátor, to znamená, že se nabije ta baterka a v případě možnosti zase z té baterky se dá posílat ještě něco zpátky třeba do toho objektu, na kterém ta fotovoltaika je? Krátká odpověď je, že to v zásadě dneska možné není. Dlouhá odpověď je, že je to technicky poměrně jako zatím náročné řešení, že bude třeba, tuším, Volkswagen ID. Bus jako nástupce elektrický, jako toho oblíbeného transportéra nebo kolega, řekněme, tak kdyby ta nabíjecí stanice byla i ta, která je na té školce, takzvaně DC, že by ten vůz nabíjela rovnou stejnosměrně, jenomže ta nabíjecí stanice sama o sobě bude nákladnou investicí, tak pak by tenhle ten směr, jako oběma směry by to možné být mělo. Jo. Takže myslím si, že to je něco, co ještě teprve přinese budoucnost, nějaké sofistikovanější verzi, protože tam je problematické. Tím se vlastně tam točí kilowatt hodiny na tom akumulátoru, zatím ta záruka s tím nepočítá, že se takhle využívá. Ale technicky to jako možné do budoucna bude poměrně lehce. A zkušenost tvoje třeba s tím, kolik nebo jaký auta si pořizují municipality do své výbavy? Tak historicky to bylo o tom, že bylo těch vozů nebylo moc, takže historicky to, protože nebylo na trhu moc, takže historicky to byly nějaké Nissany Leaf, a pak tam bylo jako užitkové auto od Nissanu, pak k tomu přibylo třeba Valašské Meziříčí má Hyundai Ioniq, to byl taky takový jako velice vydařený vůz, takový sedan. A teď se vlastně v posledních 3 letech už se ta škála toho, co je na výběr, je velká. V Táboře mají to, co jsem právě že vám ukazoval jako městské policii, tu elektrické Niro Q, kde s tím mají taky jako dobré zkušenosti. A myslím si, že teďka už začínají být municipality, kde jsou teda i ty Eniaky a tak dále. No. Takže teď je ta široká škála aut a
třeba to Berlingo je vlastně v podstatě díky tomu, ono má sice omezený dojezd a relativně malou baterku, ale díky tomu, že ten v obcích se nejezdí daleko, tak je to vlastně jako skvělé auto. No. A akorát bych si pohlídal to, že se nenabíjí každý den do 100%. A je, ono je relativně za dobrý poměr cena výkon no, vlastně v dnešní době, protože elektromobil obecně že z DPH jsou v podstatě přes milion korun. A určitě by se dalo jako doporučit si, myslím, se taky kouknout po elektromobilech, jako třeba Hyundai Kona nebo teda Enyaq, které se vyrábí že v Čechách. Ještě se tím podpoří český průmysl. Pokud jde o tu fotovoltaiku na ty městské budovy, kdy jste mluvil o pěti vhodných objektech, tak tam ta pravděpodobnost, že by se letos začalo s nějakými konkrétními kroky typu, že by se udělalo výběrové řízení, tak ta tu je? Pokud chceme stihnout termín dotací některých vyhlášených, tak je to nutnost. Takže odpověď zní ano. Myslím si, že šance, že se v letošním roce začne, a teď tím nemyslím instalovat fotovoltaika na střechy, ale ten přípravný proces, tak ta je téměř 100%. V průběhu těch dvou týdnů ještě si měli možnost že vyzkoušet někteří další kolegové z městského úřadu. Co ty na to říkali? Já si myslím, že všichni, kteří se tím elektroautem projeli, tak byli celkem nadšení. Neslyšel jsem žádný slova kritiky. No. Každý říkal, je to strašně fajn, že je to tichý, že je to jednoduchý na ovládání, že je to plynulý. Nevím, co bych dodal víc. Když nemuseli zrovna jako řešit si lama hlavu, jak se to nabíjí poprvé v životě, že? Tak to bylo v pohodě. To je jedna z věcí a já si myslím, že ta největší brzda pro to, aby ta elektromobilita jako zažívala větší boom u nás, tak je pořád ta pořizovací cena toho auta. Z pohledu jako těch soukromých osob, že? Pro soukromé vlastnictví? No i z pohledu těch municipalit, protože tam je to úplně stejný. Musí se počítat nějaká návratnost, musí se počítat, má dát i dál, musí se počítat, jestli skutečně ta investice vložená tady do tohohle toho má nějaký smysl. Jako pořizovat si to jenom z toho důvodu, že je to moderní, že je to in, to si myslím, že je takový nadstandard, který si nemůže dovolit nikdo ani, nebo neměl by si to dovolit někdo ve státní správě obzvlášť. Je pravda, že teda státní správa a vlastně neziskovky dneska si můžou, myslím si, že v gesci ministerstva životního prostředí žádat asi 30 000 korun dotaci, si se nepletu na to auto. Je to tak, ta maximální výše je 300 000, pokud se tam prokáže ještě to, že to nahrazuje konvenční auto, tak je to zvýšeno o 20%, takže maximální výše dotace je 360 000. Což třeba u tohoto typu auta, už když se udělá teda ty celkové náklady na to na provoz, tak už to začíná vycházet? Tam jako díky této dotaci tak samozřejmě už se blížíme, už je to jako výrazně veselější a proto o tom má smysl uvažovat. Bez této dotace tak si myslím, že to koupit auto, elektroauto za milion prostě by nebylo obhajitelné. Lukáši, děkuji pěkně za tvůj čas a za možnost se teda zasvětit do světa elektromobility a že ještě si vlastně i své kolegy vzal, aby si to vyzkoušeli. No já děkuji za možnost a za zprostředkování možnosti využít, vyzkoušet elektroauto, bylo to strašně fajn. A vám, milí diváci, děkuji za dosledování dalšího videa. Mějte se krásně, budu rád za vaše komentáře dole pod videem. Tak to asi takhle stačí, ne? Napadá ti ještě něco? No, tak napadá mě, že jsme moc nevtipkovali, že to bude takový suchoprcký. Jo, tak jo, já to mám takový styl, no.